Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude recenze dubnovýho brand newsboxu, který mi byl zaslán k recenzi. A já teda už jsem ty věci nějak ochutnala nebo tak. Prostě udělala jsem si na ně názor a vám teďka povím, jaký teda jako je. Já začnu teda od začátku. Tady je teda seznam produktu, já vám budu teda říkat i... teda produktu, to není kosmetika. Seznam jídla. Seznam jídla, který v boxu můžete najít. A já vám teda budu říkat, kolik stojí i teda jako plný balení nebo takhle. Takže první je tady pomazánka z originálních karamelových sušenek Lotus. Je to tady tohle. Stojí to teda 85 korun. Ale je to tak výborný. Já vždycky koukám na televizi a takhle to prostě jako vyblizuju prstem, protože to je strašně dobrý. Zkoušela jsem to i na rohlík. Ale to už není prostě on, mně to přijde takový hrozně divný. Takže já to nejradši jím samotný a je to úplně výborný, nic lepšího jsem fakt nikdy nejedla. A myslím, že i když je to tak drahý, tak za tu cenu to prostě stojí, protože je to fakt úplně vynikající. Takže tam určitě doporučím, měminka. Pak je tady, jo, Božkov mixer, nový míchaný alkoholický nápoj. Já jsem měla v boxu tady tenhle ten tuzemák a kola. S limetou ještě, tady tohle a chutnal to Tomáš, chutnala jsem to já, chutnala to mamka, ani jednou nám to nechutnalo, jediný, komu to chutnalo, tak byl můj taťka, takže ten to i vypil, protože mě to přišlo takový, já nevím, takový strašně umělý, nevím, prostě ten tuzumák v tom byl hrozně celý takový umělý a hned mi z toho prostě bylo těžko od žaludku, takže to ne, ale taťkovi z toho nic nebylo, taťkovi to dokonce i chutnalo, takže určitě jako svoji lidi si to asi najde. Jinak teda mě to teda vůbec nechutnalo. A pak jsou tady ty Lotus karamelové sušenky. Já jsem je teda nenašla ještě, ale já vím, jak chutná, já jsem si je i kupovala. Vždycky. Je, to jsou zrovna ty pobalíčkované, ty jsou lepší, protože já jsem měla vždycky takový to obrovský balení, kde prostě nebyly baleny samostatně, ale prostě všechny v kupě, takže se to prostě jako muselo hned sníst, že, aby to prostě nevoschlo. Což bylo takový blbý. No, tady ty balení jsou lepší. Je jich tady teda, co, 16? Možná 16 nebo 8, co já vím. Jo, balení po dvou, jo, takže 16, jakože. Takže to jsou tyhle, a ty jsou fakt úplně výborný, určitě je zkuste, kdo jste je ještě neměla. Jsou fakt výborný, strašně sladoučký, karamelový. Mňam. Není to nic umělýho, myslím, že to ani není nějak jako, jakože, nevím, něco chemického úplně. Myslím, že to je i přírodní možná nějak. Je to hrozně dobrý. Pak je tady Felix ketchup a mně bohužel přišel teda jako ten ostrej. Takže já jsem ho teda ochutnala, pro mě jako dobrý, a jenom po chvilce mě začal tak strašně pálit pusa, no já myslela, že mi schoří, no, takže to nic pro mě, ale určitě buď ho dám babičce nebo mamka ho do něčeho použije, já myslím, že se to spotřebuje, není problém, ale mě osobně teda tak ty pálím věcím vůbec neholduju, takže to asi ne, ale jinak jako normální ketchup. Tak. Pak je tady Vitana pyramidka koření. Je to tady tohleto. To jsme teda taky ještě nepoužili, ale jako určitě to použijeme, až budeme teda někdy dělat svíčkovou. Takže to jako, nevím, proč by na to mělo být něco špatného, akorát to tam aspoň nebude plavat. Tak se to vyndá, bude to krásně vonit, krásně chutnat. Prostě tak. Krásně to voní, jo. Hned bych si dala svíčkovou. Pak je tady X-drink krtečková voda, tu jsem, jo, to byla tady tahleta. To mi přišlo teda takový, ta jahoda taková umělá, bylo to možná na mě moc málo sladký, protože já hodně sladím, ale jinak jako to, vypila jsem to, bylo to dobrý pro děti, myslím, že super, pro ty větší, jako jsem já už asi moc ne, ale jako chutnalo mi to, vypila jsem to, ale znova bych si to asi nekoupila, nebo tak, nekoupila bych si to tak. Pak je tady X-drink krtečková malinovka. To bylo hrozně výborný, tady tohleto. A i to pěkně vypadá. Jo, já zase neříkala ty ceny, že jo? Takže ten Božkov stojí 30 korun, tady tohle. Počkat, 250, to je 250 ml, to asi ne. Jo, je. Tak jo, tak ten Božkov stojí 30 korun, ty sušenky 25 korun, ketchup asi 40. Ta pyramidka 30, krtečková voda 11 korun,
Pardon. Kartečková malinovka, to stojí 18 korun a ta byla úplně výborná, strašně sladionká, chutná pomalina, bylo to teda jako perlivý, hrozně dobrý a kdo jste z Třebíče, tak to chutná jak tam bublinková malinová zonka, takže ta je úplně výborná, takže úplně stejně to chutná, je v tom i vitamin C, vitamínky, ale je to úplně výborný. Jo, cenu jsem říkala. Pak je tady patifu, prémiová tofu paštika. Ještě když si vzpomenu, jak to chutnalo, tak no fujky, fujky. Je to tady toto. Je to ještě s bylinkama. Já nevím, když jsem k tomu čuchla, tak to prostě smrdělo jak nějaký, jak se to říká tomu do polívky. Bujon do polívky. Že to tak nějak to, pak to jako tak nějak chutnalo hrozně ty bylinky tam, takový to umělý. Fuj, úplně se mi z toho udělalo špatně, to bylo hnusný. Takže já tady těm jako nahražkám masa nebo něco takového prostě neholduju. Vůbec mi to teda nechutná, mám se taky ne, to mám být taky ne. Pejsek si dal. Jak, tak, nevím, prostě mi to nechutnalo, no. Takže, ne. A to stojí 27 korun tohle, fuj. Ne, už to nechci vidět, to bylo fakt hnusný. Pak je tady koření pažitka od Kotány. Kde to mám? Jo. Tu jsem teda zkoušela dát s nějakým tvarohovým sírem a dala jsem mi to tohleto na rohlík. A to chutnalo docela dobře, jako na přírodní pažitku, že jo, na čerstvou pažitku to fakt nemá. Když jsem to samotný rozkousla, tak to bylo jako hrozně uměně taky divný, mě tam vůbec nechutnalo samotný, ale na tom rohlíku to bylo dobrý. Na tom rohlíku se to nakonec chovalo jako fakt pažitka. Ale jako jo, no. Já jsem sice zvyklá prostě konzumovat ze zahrádky čerstvou pažitku, takže tohle asi jako není úplně můj šálek čaje, kávy, čeho si. Ale jinak to bylo fakt jako dobrý, dalo se to, jo. Jako třeba v zimě, když zrovna pažitka neroste, tak proč ne? Pak je tady Kotány bazalka. Normální bazalka prostě, když ji použiju do jídla, třeba na nějakou omáčku na špagety, tak no prostě normální bazalka, takže tu jsem ještě neskoušela. A pak je tady Good Meals babičina volba, mouka hladká pšeničná. A i tohleto, taky jsem to ještě nepoužila, no prostě normální mouka, to já nevím, co by na ní bylo by tak úplně jako spěšu. Takže to určitě v kuchyni určitě spotřebujeme, není problém. Normální mouka. Jo, já ty ceny zase zapomínám říkat, že jo. Ta pažitka stojí 20 a to druhý taky 20, ta bazalka. Babička stojí 19 korun. A pak je tady 7 Days Borsetto. To jsem teda jako vyhodila ten obal. Vypadalo to nějak jako taklenc. Já jsem měla tu zelený. A to bylo s čím to bylo? Jabko z kořice. Takže s tím to bylo a bylo, chutnalo mi to trošku jako štrůdl, trošičku, ale prostě to listový těsto mi přijde takový, nevím, není to prostě takový to klasický listový těsto, jako když je to čerstvě upečený nebo prostě domácí. Je to takový, tak zase trošku jako umělý, nevím, prostě není to úplně ta pravá chuť těsta, ale jako jinak mi to chutnalo. Mě třeba chutnalo od 7 Days takový ty croissanty s čokoládou. Ale jo, toho bylo dobrý a stojí to 15 korun. Takže tak. No a tohle byly teda všechny papánička z dubnového Bread News Boxu. Bread News Boxu ještě jednou děkuju za zaslání, ráda jsem vyzkoušela. A jo, ten box je super. Jako většinu věcí v pohodička, jen ta nejhnusnější byla ta paštika, ta byla fakt hnusná. A jinak všechno v pohodička. Takže já doufám, že se vám recenze líbila, že teda si třeba některé věci koupíte, co ochutnáte. Určitě doporučuji tady tuhletu tu věcičku, to je úplně nejlepší, to vymysleli bozy, to je úplně strašně dobrý. Takže to bych vám doporučila všem zkusit, výborná. Tak a tohle bylo teda celý video, doufám, že se vám líbilo. A zase se s vámi uvidím v dalším videu, mějte se krásně a zase příště, ahoj.